Kdo pak nám tady visí? Jak se to kurva minule dělal? Když to dáš, přehoď nohu, Zabiju se. nezabiješ, když přehodíš no. Já tam nedočas. A je, ohebnost. Tak řekneme trenérovi, že musí svou trénovat. Já se nabiju na vajce a ještě spadnu na hlavu. Nevadí. Už dáme druhé. No. Dobře si. Ukáž se nám. Pojď otevřít. Je, písek. Pojď jim. Co? To je návrh se podívat. Nebo natáčí. To má babetu. Cože? Hovno. A pojídnou. Dobře. Tak. Každý není někde které nebo No, sám nechcete nic zkoušet, že ne? Nechcete zkoušet, že ne? ne, dneska. Pokud oni se to těší, že? Teď jsem neznáš.